kategorie sports model ženy, startovní číslo 83, Daniela Tritteri, Rakousko. Třetí místo. Třetí místo, startovní číslo 81, Zuzana Kučerová. Druhé místo, startovní číslo 82, Julie. A vítězkou se stává se startovním číslem 84, Andrea Hrebišová, Slovensko. Dámy, vás poprosím o společné foto. Dámy a pánové, toto je kategorie sports model ženy mistrovství České republiky na Bavé v Czech Republic 2018. Dámy, vám gratuluji. Poprosím vás za kulisí.